Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska je tady se mnou Kuba. Čau, a on má nový kanál a teď si to udělá. Jo, jmenuju se, tam budu se jmenovat Kuba Nevěd. Ne, Kuba Nevěd, to nemůžeš jmenovat se. Tak bol, tak se budu jmenovat Kuba lomeno já. Tak jo. Můžu tam Kuba lomeno já, takže to tam můžete napsat. A my to asi skončíme, nemusíte na tohle video dávat lajky, tohle jenom začátek, my ho tam musíme dát tak na slanou.